To je Ruth? Ano, hned jsem dole. Herr Gottfried! Je hezky, že? Ano. Jde dobré! Kruci, dobrý? Nezlob se. Mám Tourettův syndrom a ten může za ty moje nezvladatelné výbuchy. Není to tak zlý. Já, vidíte, člověk si musí zvyknout. Blbé! Sráči! Sráči, blbé! To víš, jsou místa, kam nemůžu jít. Ty veme, no jde! Ale co to říkáš? Toho si nikdo nevšimne. Zbrně! Prd! Prd, krk! Musím se vyhýbat třeba kostelům. Volva! A základním školám. Zmiz! Čurame dáne! Nemůžu málem nikam. Prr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 r
Ty krávo! Co zatáhnout střechu? Zapneme si klimošku, jo? Určitě mě chcete odvést domů, že? Ne. Mám prima nápad. Jsem nervózní, je tu moc lidí. Žádný stav. Pavlo, žrout! Já vím, dřív ho nevyautoval. Ruth, co si myslíš o soupeři? Sráči! Jo? A ten nadhazovač? Přestaň čumět a hoď už to konečně! Blbec! Blbec! Jo, blbec. Chtělo by to jeden dobrý úder. Ty hoši jsou blbý primadony. Svině! Jo! Choose me, choose me, choose me, choose me, choose me, choose me, choose me.